Ahoj, zdraví vás Pytel. Tak nacházíme se před Fakultou informačních technologií a chtěl bych vám ukázat, jak se dostanete k nám na konferenci. Tady můžete si všimnout, že tady je most a tady na druhé straně je křižovatka, po které jste možná někteří přijeli autem. A tady přímo naproti nám jsou chodové dveře, kterými vejdete dovnitř. Projdete dalšími dveřmi až na nádvoří. Pokud jste některý z vás kuřáci, tak vás poprosím, jestli chodili sem na nádvoří si zakouřit a nekouřili nám vevnitř. Někde po stranách tu najdete i popelníky. Ta kašna, kterou jste mohli vidět, bude možná plná, až se bude konference konat. Tak projdete tady do dveří, které jsou hnedka naproti. Jedno nás už bude čekat Getaurus. Ahoj. Ahoj. A půjdete chodbou dál. Po schůdkách nahoru. Tady vpravo máme záchody. Tady vlevo je takové zázemí s automatem na jídlo. Tady je automat na kafe. A tady naproti je přednášková místnost D105. Tak se na vás těšíme.